Dámy a pánové, já už si tam mýho dalšího dílu na hru Assassin's Creed Brotherhood. Pokračujeme, ale jsme skončili minulé, což bylo v té kryptě Assassin's Creed, prostě v té chodbě. Nevím, proč musíme chodit chodbami jak šulini, jen kvůli tomu, že si nemůžeme zabojovat, já mám rád boj. Ale ne, Machiavel si vymyslel, že budeme chodit tunelama nějaké krysy pojebané. Ben trovato, Nicolo. Ah, Ser Ezio, a pleasure. Fabio Orsini, at your service. I've heard a great deal about you from my cousin, Bartolomeo d'Alviano. A fine warrior. Fabio has lent us in a new storeroom on Isola Tiberina. I know you were used to better accommodations in Toscana. It is perfect. Bene. Then I am off to begin preparations for Romagna. Today Cesare commands my men, but soon I hope we will be free. Now I propose we begin planning our assault on the Borgia. Oh, you think we are ready for such an attack? Si. Do you know, for instance, where the Borgia troops took Caterina Sforza? Počkej, o tom jste se nezmiňovali, že ji unesli. The Borgia have captured the apple of Eden. How could we have lost the apple? A to taky nevím, že nemám jablko ráje. Já nic nevím, ty vole. Trošku Ubisoft, vole, okradl příběh. Protože vůbec tohle nevím, jakože se stalo. We have girls working for us in a brothel frequented by cardinals. A tak možná. But the madam there. Ale to jablko. No, já prostě nevím, jak to, že Ezio se nezmínil, hele, nemám jablko. A Kateřina je v piči. Jak to, že se o tom nezmínil? But they refuse to talk to us. I don't know why. What are you going to do? Udělat si to podle svýho, aha, nadělat si nějaké přátelé, přesně tak. Ať se kamarádský tip a najde si plno super lidí, aha. A proto mám pocit, že bude konec sekvence, protože takhle to vždycky vypadá, když je konec sekvence. Jasně, druhá sekvence byla dokončena, ne asi, ty vole. A já doufám, že zůstaneme u EC, protože po dlouhé době jsem si zahrál Assassin's Creed. Jako jsem furt práci, nemám čas, jsem unavený většině, ty vole. A to jdu ještě v sobotu na přes čas. Ty vole. Jirka je blázen, nevím. Bojovník, milovník a zloděj. Ale bojovník, milovník se docela jako rýmuje, jako to na konci to vník. Ale zloděj k tomu už nepasuje. Fabio Orsini. Gádžo špatný. Ale. Ne. Tu máme náš ukryt tím pádem. A tam máme úkoly, tak počkej. To, co je nejblíž, to budeme dělat, ne? Tak počkat. Tady máme výhled, ale půjdeme na nějaký nejbližší úkol, a ty jsou nejdál. Tady ten je nejblíž. Tak rovnou uděláme aj synchronizačku rovnou uděláme, protože ty vole nemá cenu ztrácet čas. Tady nějakýma věcma, hlavně ty nemluv, ty kam běžíš? Dobré. Tak. Ať nás. Tady je nepřátelské území. Jo, protože tam je, ježi, tam je vliv Borgiů, no, já jsem říkal, že to vlastně udělám. Tam offscreenu, a jsem se na to vyjebal. Tu nesmím být, to je zakázané. Místo, dobré. Obejdeme to jak správní páni. A potřebuji najít. Synchronizačku, což by mělo být Ezio, ty vole. Skoč tam a neser mě. No, to je debil. Tak. Hezky to vezmeme po střechách, nebudeme chodit po ulici, tak chodí jenom blbci, my jsme asasíni. Tak. Jen si zaznačil. Ty vole, já jsem debil. Říkám, že chci najít výhled, ty vole, a já běžím někam úplně do prdě. Jak se máte, chalani, já nejsem asasín vůbec. Ty vole. To jako musíš. Ty vole.
Nebudu ti skákat šipku, to mě udělám takhle. Musím stát tam nahoru. On tam neskočí, to je moc, ty vole. On tam neskočí. Neskočí, jasně, vole. Ježíš, neříkej, že musím až tam na ten most. Ty vole. Tak já to prcám. Já jsem myslel, že... Ty vole. Dobrý, jdeme teda na tu hlavní misi, protože nemám čas. Starat se čas. Co mluvíš? Drž pisk. Tady mi ten hlavní úkol teda. Tady ne. On je naho... Ne, tam je, vole, co dělám? Ježišmarja. Tak, takhle ptám. Welcome to the Rosa in Fiore, stranger. Salve. Co kurva je? Be kind enough to call the owner for me. Madonna Solari is not in. Do you know where she is? I... Aiuto, aiuto! Madonna Solari! To je jaký nevěstinec. Ho to tak vypadá. Budeme tomu říkat, jak se tomu kdysi říkalo, nevěstinec. Dneska se tomu říká bordel. Jako říká se tomu furt nevěstinec, ale každý víme, že se tomu říká bordel. Ale budeme používat staré slova. Vyjednávání s vysokými sázkami. Doručte peníze nutné k záchraně paní Růže v rozkvětu před otrokáři, který drží v zajetí. Neplavte. Takže bude to přes vodu, očividně. Počkejte 2000. Počkej, tak. Počkej, tak. Potřebuji lidi nějaké. Ty vole, vem jim ty peníze. To je debil. To je debil. Jasný, musím takhle. A tam vběhnout do nich. Hop. Hop. Nedívej se tak na mě. A vy máte ještě málo prachu. A potřebuji někoho vyššího. Ty vole. Co je? Co je, vy dementi? Palte do piče. Dobré, vole, no. Dementi. Aha. Au! Kokoti! Mě zabije! Seru tě! Jebat tvoji mater! Tak. Hora do piče. Dobrý, tady oběhnem. A jako by se nechumelilo. Jsem
Hej, vy máte pe málo peněz, vy jste pe chudí lidi. A, 16 florinů, výbor. Ty vole, co je? Co je? To je debil. A dobrý, dobrý. Dobrý způsob, jak jsem to vyřešil. Kdyby mě... Retardace, ty vole. A no. Tak. A jdu přímo naproti. No vole, dementi, co je? Pojď, a? To je chyba, demente. Máš peníze u sebe? 15, vole. Ale mi aspoň, že má léky. Nechci ten... No. Pojď, tak. 13 florinů, to je pe málo, vole. Vy jste aj... I stráže jsou chudé, chápete to? 26, no, tyvo, tak to bylo trošku... Jinak. A bombený, 21, kůlky plno, léky plno, super. Taky se budou hodit. Mám to. Mám to. Tak, jdeme teda. Tyhle Ezio, vole, nejde si tady mě prdel. Ale tam je to... tam je to ale chráněný a tady, vole, mi budou typci chtít, vole, kuknout. Prostě, chtěl být trošku takticky. Nesmím plavat. Ty vole, já už jsem tady chtěl vběhnout. Au, dobrý. Nesmím plavat. Já mám 100% synchronizaci. Čím se dostat? Kam se tam do piče dostat? Ty vole! Uni! Dobrý, takže musím logicky sem. Uni. Do těchto prostorů a tady by to někde mělo jít. Bych nemusel, neměl bych tu nějak plavat, takže tady někde by to mělo být. Typuju to tak. Počkat. Takže kde to je až? To je snad v Číně, ne? Ty vole. Na tohle jsem starý už. Také cesty. Jsi nějaký cestovník? Ty vole, kde jste? A kde máte tu vaši vole ženskou slavnou? Nese... Čuj. Seru na něho, já tady jdu. Víte to, vidíte to? A ani jsem nemusel... Ani jsem neplaval, to je úplně jednoduše. No já jsem tady, vole. Ani bych musel plavat. Are you here for the whore? Are you daddy me? I have your money. Let her go. No! Take it up with Cesare. Ty zmr... No tak počkej, no počkej. Ale já potřebuju... Je komba. Komba. Tak. Zmrde. Nesmím plavat. Dobrý, tady jste v pohodě. Hoši, mějte se pěkně, zabral jsem vám tam pár vašich hošanů. To je vychcenec, ne, ty vole, já mu zaplatím. No jo, to byla tahle doba, no, vychcena.
Bych na to asi vyzvěkl. Já mu zaplatím, ne on na mě. Vidí si to s Cezarem, mě to nezajímá, protože kurva. Cezare mě kladí asi zabiju, nebo nevím. To je pěkně zmrzka, spolu to důkaz, jsou tady tihleti Borgiovi největší zmrdi, protože ty vole, když mu zaplatíš a... A on to udělá takhle. Nejvíc zmrdsky, jak to může udělat. Ten důkaz to, jaký jsou vychcaní tady ti. Borgiovi, já doufám, že pochcípají všichni. Má jim to přejmu, má je zabiju všechny. Ty Borgiovi. Cezare bude první jako, ten je jasný. Ty vole, však to je opět až v Číně. Ty vole, takovou dálku jsem běžel kvůli jedné ženské, jak ten jak umřela, chápete to? Akorát jsem si, no akorát jsem si fajně vykylil týpky, no, tak to bylo jediné pozitivum z téhleté mise. Teď bych byl rád, kdybych už byl na místě. A tady tu dma ne, tak počkej, obej to a i tu dma. Směrem sem. Chápu to správně, teď tu dma. Asi. Nevěstinec by měl být už tady, jo, už ho vidím, už ho vidím. Už ho vidím. Tak. Musím tak. Tak nahoru musím, aha dobrý, bez jsem to dal. A dívej se, to bylo úplně nasrané na mě, ne bez tak. A mé Klaudie, co pak ona tež kurva? Pracuje v nevěstinci? Sir Machiavelli said that you might be here. What are you doing in Roma? Has Firenze been attacked? No, or rather, I do not know. We did not go to Firenze. Why? Ezio, we want to help. I was trying to help you by sending you to Firenze. Where is Madonna Solari? She's dead. Merda. What now? To byla reakce, ty vole, kdyby se řekli, no, je mrtvá, ale tak aspoň už máme od ní klid. Tak to znělo jako. I'll do it. You do not belong here, Claudia. I know how to run a business. I ran Uncle Mario's for years. This is different. What alternative do you have, Ezio? You do this, Claudia, and you are on your own. I've been on my own for 20 years. Fine. I intend to repair the brothel. This place is a real mess, and I want your courtesans to find Caterina Sforza. You can count on us. Tohle co byl, jaký agresivní, viděli jste to? Promluvte si s architektem o renovaci růže v rokvě... Růže v rozkvětu, vole. Růže v rozkvětu. Je ten Gaggio. Myslíte, že v té době znali slovo Gaggio? Asi ne, že? To je jedno, budu říkat Gaggio. To se mi to líbí. Nepískej na něho! Ano. Teď tu s tou uděláme úplně moderní nevěstinec. S plnýma kurvama a vole, nevím čím. Nějaká ukázka, že by byla? A jo, dobrý. Je tu nějaká ukázka. Hele, zajdeme se ještě na výhled. Moc na mě nemá, vej. Ano, ty. Welcome to the Rosa in Fiore. As you can see, the most popular brothel in Roma. My money went well invested. Here, I keep a list of the skills taught to my girls. You're not teaching them much. Think you could do better? Nessun problema. Ezio, the Borgia make it difficult for Claudia's girls. There are several things you could do that would aid them. I will keep that in mind. Anything else? No. Ezio. Did you find Caterina? We are working on it. Bene. Come to see me at Isola Tiberina with her location. Sto procent! Výborně! No a teď bych jako prosil... Nějaký výhled. Výhled máme přímo, že tady, tak to bychom mohli fajně udělat. Nebo... Jo, máme tady ten výhled. Ať si aspoň zaskáčem.
Já jsem to už viděl, ale musíte mi to tiska tady dávat. Ty vole. Je skutečné. Co tady čumíte? Chcete to přes pisk? Ty Ezio, ty jsi jaký retard, ale dobrý. Poštěstí. Nemluv na mě. Moje matka? Nevím, co s ní. Co by mělo být mojí matkou? Moje matka je v nevěstinci, ty chceš, vole, požádat o to, o nějaké zaslavněné služby od daných žen. Chci do sena skočit. Tak. Vůbec jako nepřijde normální vojákům divné, že týpek skáče do sena. To je vůbec není asasinské chování, ale tak to je jedno. Co už no, tehdy trošku jako, ale zase, tehdy jsem takovýhle věci neřešil, ale dneska jak jsou ty hry vymakaný, tak už si všímám, že tahle hra prostě měla taky svoje chyby. Ale to neříkám, že vole, hra by měla být bezchybná, já si myslím ani, že hra nejde být bezchybná, ale... Jak se mám do píči dostat? Tak. A tady je potřeba nějak nahoru a ty vole, tu má. No tak ty vole, teď jsem z toho úplně jelen, nech jsem jako dostat ty... Ne! Ezio vole, nesadím mě. Co je? To tak... To je také velká budova jo, jak jsem jako dostat. Počkej, možná tu dma. Tak. Když to vidím dobře, tak by to mohlo jít tu dma. No, někde nějak tak asi. Co ty jsi fakt kus dementa někdy. Dneska jako nemyslím, že jsem dělat až prdel, vole, ale je to pěkně blbá prdel. A vůbec to není vtipné. Jsem jako... Počkej. Ne, on tam prostě neskočí, klikám, vole, mezerníko. Co vole, ty jsi fakt někdy kus retarda, ty vole. Ale mám tě rád. Jsi frajer. Jsi můj mladý frajer. Ty vole, jsem to viděl, já jsem to viděl už hodně špatně, dámy a pánové. Tak mezi náma. Ale, jo, tudma to půjde, úplně krásně, tak. Jo, jsem tu. Jo, přesně. Pravda, synchronizačku a dneska ten díl bude taky kratší, typu tak 24-25 minut. A já jsem Assassina podle mě natočit a jak říkám, k tomu se vůbec nedostávám, protože jsem furt v práci. A když půjdu z práce, tak si dám i oběd a jdu spát a stanu večer, jo, takže. A večeru se mi fakt nic nechce dělat, chci ještě, víte co, počilit. Ono se to nezdá, ale natáčet videa to bere hodně času a hodně taky dobré nálady, jo, když jako někdy mám třeba nahrávací program třeba vypadne v polovině natáčení, jo, to potom třeba ničí náladu. Tak fajn, máme zrobené. A ještě bychom mohli... Ke kovářit třeba, máme nějaké penízky, co? Nevím, jestli máme peníze. Kovář tu jako není, nebo co ty... Ty vole! Tam je asi Romulův stoupenec. To si máme taky. Jako vážně, že musím jít až sem. Dobre, tak jdeme tady. Jdeme si jako vážně, potřebujeme si trošku vylepšit naši výbavu, ty vole. Na tom pebídně. Ale když za 250 na Florin, tu si nekoupím fakt nic, no ty vole, to jsem zase vole dojebal. Ale počkej, jak otevřu tady tyhle?
350, tak počkej. Zaparecat Florentu. A? Tak. Ještě ty a ještě jeden. Hehe, a máme nový tunel. Dobré, dva florenty. Nevadí, ale máme nový tunel. A teď můžeme aspoň tady už chodit do tohoto místa, nevím jak se to využívá. Ale to je jedno, dámy a pánové, pokud se vám tento další díl z hry Assassin's Creed Brotherhood líbil, dejte like, pokud nejdete dislike, ale pokud dáte, napište důvod, proč to dali. A v příštím díle se vrhneme na tamty mise, ty dvě, a možná udělám jednu a udělám k tomuto Romulova stoupence. A tam je taky něco, ty vole. To je co zas? To jako si můžu koupit. Aha, musím zabít, jasně. Ty vole, OK. A já vím, že bude jde tam ten kokot. To je pírko, no. Já se musím zabít, vole, toho hlavního, co tady, vole, velí tomu, a pak to zapálit, jasně. Pak můžu tady to otevřít. OK, ale pokud se vám tento díl líbil, dejte like a my se uvidíme u dalšího videa. A tím teda čus.